Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak dobrý deň, ja vás vítam na našom treťom stretnutí Kopy na stojáka. Dnes nám bude rozprávať Martin Brablec z obsahovej agentúry a ja teda nebudem viac naťahovať a napínať a rovno mu odozdávam slovo. Tak jo. Děkuji, děkuji. Ahoj, zdravím vás všechny. Kde nestíním? Nestíním, dobře. Jsem rád, že jste tady vážili cestu a čas, i když je krásně. A pokusím se vám říct něco, co by mohlo být i přínosné. A jedna zajímavost, tahle přednáška vám dokáže zachránit život. A opravdu nedělám si legraci. A pokud si tuhle informaci z tohoto setkání odnesete, tak to bude k užitku. Já se do toho rovnou pustím. Budu dnes mluvit o tom, jak se může copywriter vzdělávat, posouvat a co ho na té cestě může potkat. Budu hodně vycházet z nějakých svých zkušeností a z toho, čím jsem prošel, protože má to velký vliv na to, jak se dnes na to vzdělávání nebo nějaký profesní posun dívám. Začnu tedy hezky od začátku. Já jsem si prošel takovou tou klasickou cestou dítěte, co rádo píše. Psal jsem pohádky, nějaké příběhy, časopisy a tak dál. Tady jsem dělal časopis o katastrofách, asi někdy v 7 až 9 letech. A hrozně mě to bavilo, takže takový ten klasický začátek lidí, kteří rádi píšou. Pak jsem hrál divadlo docela dlouho, takže to bylo taky moc fajn. A ty post-ity to už s tím až tak nesouvisí. Takže začátek byl klasický. Pak jsem nastoupil při vysoké škole do agentury tady do Brna, která dělala internetový marketing a weby. Tam jsem se seznámil mimo jiné s místním panem velkomožným Michalem Janíkem, takže zdravím. A tam jsem se dostal ke spoustě přidružených oborů. Začal jsem tam plnit weby, pak jsem vlastně v jedné chvíli do nějakého prázdného místa něco dopsal, protože to tam chybělo. A někdo si najednou všiml, že to dává smysl, to, co jsem tam dopsal. Takže se mě zeptali, jestli bych nemohl takových věcí dopsat víc. Takže jsem začal na ty weby i psát, nějak jsem začal tvořit obsah a zjistil jsem, že existuje copywriting. A úplně mě to fascinovalo, protože jsem to netušil a jsem do té doby myslel, že budu pracovat v médiích. Takže jsem začal hrozně hltat všechno, úplně všechno, co se objevilo kde v Americe, ve světě. Tady o tom psal tehdy jenom Marek Prokop, neexistovalo nic. Takže jsem byl jako tím naprosto fascinovaný, úplně jsem se do toho ponořil. Při té příležitosti, kdy jsem pracoval v agentuře, tak jsem se odstl blízko SEO, PPCček, link buildingu, návrhu webu a všeho kolem. Hrozně mě to bavilo všechno, takže jsem se tím nějak jako prokousával. Do toho jsem začal dělat nějaké přednášky a tak dál, což taky v tom vzdělávání mělo nějakou důležitost, protože jsem si musel ty věci sám v hlavě ujasňovat. Potom tady tohle je vtipná fotka, kterou nevidíte, vypadám v ní, že chci umřít a je to vlastně po nějakých 3 letech psaní, kdy jsem si myslel, že jsem strašně dobrý, tak jsem dostal pozvání na Web Expo první ročník, abych tam přednášel o copywritingu, což mi přišlo při tom přijímání té pozvánky jako skvělý nápad. Když jsem tam byl, tak jsem myslel, že se zabiju asi. Bylo to, jako byl jsem tak strašně nervózní. Ale nakonec to dopadlo nějak jako v rámci možností a mělo to zase nějaký vliv na to, že jsem se zase mohl někam posunout dál. Pak vlastně po nějakých 4,5 letech v agentuře, kdy jsem dělal kde co, dělal jsem od nějakého toho plnění webu úplně na začátku, pak jsem měl asi 4 copywritery k sobě, nějak jsme jako hromadně psali, do toho jsem dělal media plány, staral jsem se o reklamní kampaně značky Itong. A protože bylo potřeba, tak jsem se stal na chvíli account manažerem, což dopadlo málem strašně, strašnou katastrofou. Nedávejte nikdy copywriterovi accountskou práci. Takže tohle nějak jako mě tam formovalo, pak jsem si říkal, že hrozně kloužu po povrchu už, že dělám hodně věcí najednou a že by to chtělo se na něco soustředit. A v té době v CZCčku hledali PR manažera, stavěli nové oddělení marketingové, takže já jsem potom skočil, to místo jsem získal a začali jsme ve dvou s tehdejším marketingovým ředitelem nějak jakoby znovu startovat marketing CZC a dělat nějakou reklamu a PR. Tohle zase nějak rostlo postupně, pak jsem zase skončil u toho, že jsem dělal více pozic najednou, protože mě strašně bavilo psaní, takže jsem u toho pořád ještě psal a zase jsem došel do fáze, kdy jsem si musel vybrat a rozhodnout, co budu dělat dál. Takže jsem šel na volnou nohu, kde jsem byl relativně dost spokojený, pak do toho přišlo dítě a
tu moji volnonožeckou kariéru mi pomohlo ukončit, protože já jsem už jako byl dost vyčerpaný po tady té fázi. Měl jsem hodně práce, neuměl jsem vůbec s tím pracovat, neuměl jsem říkat ne, takže jsem fakt pracoval hodně. Zároveň jsem se toho v tom období taky dost naučil. Vydělal jsem si třeba nejvíc peněz v životě, když jsem byl na volné noze, což bylo taky zajímavý. Ale prostě bylo to vykoupené jako enormním množstvím úsilí a práce a pak jsem měl doma tady toto a to mě přimělo nějak se nad sebou zamyslet a dělat něco jinak. Takže jsem se rozhodl, že teda si založím firmu a že to, že mám hodně práce, využiju k tomu, abych ji dal někomu dalšímu a někdo se mnou na té práci podílel. Tohle ještě je vlastně ta volnonožecká část, to jsem ještě byl sám. Ne, tady už to je screenshot doby, kdy jsme byli dva. Já jsem si z toho dělal jako srandu, jo? Takhle vznikla vlastně naše značka, že jsem takhle jako seděl v kuchyni a díval jsem se, jak bych si mohl pojmenovat svůj web a zjistil jsem, že je volná doména obsahová agentura a říkal jsem si, že to je vlastně ironické, že jsem jeden člověk a že si budu říkat obsahová agentura a že to přiznám, protože mi to přišlo legrační v tu dobu. Protože bylo tehdy jakoby hodně takových těch firm, které byly o jednom člověku a říkali, že jsou velký tým. A já jsem vlastně chtěl říct, že jsem nějaká firma, která je vlastně o jednom člověku. A vlastně nějak to začalo fungovat, pak jsem teda nabral prvního člověka a začal jsem to na tom webu různě přepisovat a škrtat, jakože nás už je víc, takže už to přestává znít tak jako hloupě. Tohle byla naše první kancelář, kde jsme s kolegou prostě ráno přišli, smontovali jsme si ten stůl 1. února a začali jsme teda psát. A pak už to nabralo jakoby docela rychlý nějaký tempo, té práce pořád přibývalo. A pak jsme se přesunuli do Jihomoravského inovačního centra. Tohle je video z našeho tehdejšího webu, kdy jsme chtěli pokračovat v takovém tom mírně jako podvratném, vtipném duchu, kdy jsme nechtěli tam mít takové ty klasické věci. Takže jsme ty videa, které bývaly vždycky na webech v pozadí, takové ty seriózní, tak jsme je udělali schválně jakoby, aspoň něčím jako sebezhazující. To tady dojedeme jenom možná. Dítě mezi tím vyrostlo už trošku. No, takže byli jsme vtipní, relativně nějak jsme rostli. Pak se stalo tohle, což bylo úplně strašné. Do kanceláře jsme nemohli nikoho vodit, protože my jsme porušovali hrozně moc zákonů tady tímhle. My jsme tam měli prosklenou stěnu vepředu, na kterou se chodili občas jako dívat z těch jiných kanceláří, jestli je to pravda. A vždycky jako fakt někdo se tak jako zjevil, podívali se, zjistí, že tam pracuje 11 lidí a šli jako se smát někam za roh. Takže to bylo neúnosné. Tady to vzadu je čistička vzduchu, která to nedávala. Jako fakt, že když jsme ji zapli, tak se nestalo nic. No, takže v tomhle stavu jsme tam nějak jako fungovali, už jsme jako věděli, že asi teda se budeme zase přestěhovat. Nebo něco s tím udělat. Tak, pak jsme našli kanceláře na Slovákově, kde jsme teď. Od 14 dní zpátky už jsme i kancelář o patro níž, takže se tam nějak rozšiřujeme. Tady je část našeho týmu, která byla na focení loni v létě, dneska je nás nějakých 16-17, takže nás víc. A už fungujeme nějak zaběhnutě. Tak, jo, a abych završil ten cyklus toho učení se, protože celou dobu jsem se učil. Teď v únoru jsem začal přednášet na filozofické fakultě. Já jsem ten jediný, kdo tady není vidět. Tady vzadu ten stín, to je kolega Honza a kolegyně Lucka, kteří za mě vzali část těch přednášek. A je to moc fajn zkušenost, bavit se o kopy s někým, kdo kopy nezná. Takže to je taky určitě obohazující. Tak, a teď tady to intro, abyste chápali trošku ten kontext, ve kterém jsem vznikl, nebo to ta moje profesní stránka, tak teď zkusím vám k tomu něco říct. Tak, já jsem si zkusil načrtnout takovou křivku o tom, jak copywriter vnímá sám sebe. Aspoň teda, když jo, budu mluvit sám za sebe, prostě, jak mi to přišlo. Takže na začátku prostě, jo, mám nějaký 20-letý Martin objevil, že existuje copywriting, jo, nebo kdokoliv další. Prostě, jo, je tady nějaký copywriting. Tak, co se děje potom?
To je něco, co třeba často slychám i na pohovory, jo? Šly mi slohovky, maminka říká, že hezky píšu, jo? Vyhrál jsem oblastní literární soutěž v Bruntále, takže jako, jde mi to dobře, šly mi slohy. Takže to ego nebo to mínění jde nahoru. Pak přijde nějaká jako mírná srážka s něčím, jo? Nějaká chybka, nebo prostě někdo řekne, že jsi úplně zbláznil nebo něco takového, ale to ego je ještě jako v podstatě nezraněno. Takže to jde dál. Jde to do výšin. Člověk jako si něco načte, teď jako něco napíše, teď pokud nemá dobrou oponenturu, tak mu to někdo pochválí, což je průšvih, pak to letí nahoru. No a pak se stane toto. Pak se stane nějaká jako fakt velká vazba. Zpětná vazba, jo? Něco přijde fakt velká studená sprcha, jakože v e-mailu prostě chybí předmět a jsme díky tobě na blacklistu nebo něco podobného. Tak, pak teda člověk pozná, že dobře, pokud teda projde nějakou sebereflexí, tak budu se muset učit dál. Budu muset nějak s tím dál pracovat. Pak bývá často fáze takového toho technologického psaní, nebo technicistního, jo? Že mám nějaký postup, nějakou formulku, kterou používám, někdo mě třeba ukáže analýzu klíčových slov, takže já začnu dávat 4% do textu nebo 5% klíčového slova nebo něco podobného a je to jako v tu chvíli můj nějaký argument, že teď jsem dobrý. No. Pak přijde nějaká zase deziluze z těch příjemců, že lidé nechápou mou genialitu a to, že tady ten text přece musí každý chápat. Takže přijde zase nějaká srážka a zase, jo, můžete buď jako můžete z toho vypadnout, anebo zase se od toho odrazit a posunout se někam dál. Pak, když už jako člověk to nějak chápe, že píše i pro lidi a že se musí trošku třeba vzdělat předem, než začne něco psát, tak zase nastupuje zase ego. Zase jako, že už taková ta moc, jako, že už víte prostě, jak toho člověka dostat tam, kam potřebujete, aby si myslel to, co si chce a tak dál. No a pak přijdete třeba na to, že to nefunguje, že vlastně to třeba jako nic nepřináší tomu klientovi, že vlastně platí a vlastně nic. Takže zase musíte něco udělat. Tak, no. A můžete se dostat dál a takhle to jde pořád dál. Jak to je ve skutečnosti? Tam to se odehrává možná v hlavě někoho? Mně třeba? Já jsem vypozoroval, že ve skutečnosti je ten růst znalostí nebo to vzdělávání, že není lineární, ale že se podobá schodům. Čtému schodišti. To znamená nějaké fáze ze stupu a pak různě dlouhé stagnace. Nebo pocitu stagnace. A co je strašně důležité, tak cílem toho systematického vzdělávání nebo toho přístupu, jak se copywriter může posouvat, tak je zmenšovat ty schody, zmenšovat jejich velikost. To znamená nenechávat takové ty velké, nevím, jestli to jsou schodnice nebo schodové stupně, nebo jak se tomu říká, jako jsou v Vladislavském sále v Praze, kde mohli jezdit ty koně na tom. To znamená mít dlouhé stagnace, malý růst, malé zvládnutí něčeho dalšího, ale spíš se snažit udělat to schodiště co nejhustší, posouvat se rychle, ale ty kroky dělat za sebou v nějakých krátkých intervalech a pořád stoupat nahoru, pořád se zlepšovat a co nejvíc krátit ty dlouhé stupně stagnace, které jsou frustrující, kdy člověk má pocit, že mu to nejde, nebo že dělá pořád to samé, nebo že opakuje stejné chyby, nebo že už neví kam dál, může se cítit i vyhořený. A to je za mě jakoby to myšlení, nebo ten náhled na to. Tak. To, co si myslím, že nefunguje, takže nefungují zkratky. Že nebo zkrátky fungují, ale nefunguje nějaká přímá cesta nahoru, že byste chtěli se rychle instantně nalít něčím a použít nějaký výtah, nějaký urychlovač a dostat to vlastně rychle nějak do hlavy. Myslím si, že se ty schody fakt musí vyjít nahoru všechny, že když nějaký přeskočíte, tak za chvilku vám ujede noha a musíte zase zpátky, takže opravdu si tím musí člověk nějak projít. A teď přichází věc, která vám zachrání život. Lonely Planet presents How to Survive a Free Falling Elevator. Contrary to what you heard in the schoolyard as a child, do not attempt to jump just before landing. The reduction in force will be so small as to be insignificant. Instead, if you have bags or suitcases with you, stack them up and stand as high as you can. Create whatever space possible between you and the floor to allow your body time to decelerate once the elevator lands. If there are handrails, spread your weight across them to help slow the rate of impact.
If the elevator is small or crowded, brace yourself by standing with slightly bent knees. In either scenario, the key word is survive. Your extremities may not forgive you anytime soon, but your vital organs will send you flowers and a thank you card. To learn to avoid such a predicament yourself, as well as how to overcome nuclear explosions, bumping into your ex, all-you-can-eat buffets, a zombie attack, getting kidnapped, a job you hate, hangovers, a failed parachute, writer's block, and more, get your own copy of Lonely Planet's How to Survive Anything, a visual guide to laughing in the face of adversity. Available at lonelyplanet.com. Tak, ale říkal jsem, že existují zkratky, které můžete záměrně dělat, nebo se v nich záměrně podporovat. Ta jedna z nich tak je záměrně dělat těžší věci, než na které člověk stačí. Ono to zní děsivě. A je to ale účinná metoda, jak se v podstatě vybičovat k nějakému rychlému vstřebání znalostí na nějaké složité téma, o kterém nemáte prozatím ani ponětí a které dokážete udělat. Je to někdy trochu na hraně, protože musíte prostě někde asi v duchu vědět, že to dáte. Ale mě tohle vždycky strašně pomohlo v tom, abych se posunul, právě abych udělal ten skok. On sice nemusí být dokonalý, může být malý, ale udělám krok k tomu zlepšení. To znamená, tohle je třeba knížka, která mi zachránila zakázku. Já jsem vlastně, to už je fakt hodně let zpátky, já jsem měl připravovat první obsahovou strategii a měl jsem v hlavě postupy, které jsem dělal kdysi v agentuře, které ale byly zaměřené na trošku něco jiného. A měl jsem v hlavě strašně moc myšlenek a neuměl jsem je utřídit. Neměl jsem systém, neměl jsem ten framework nějaký, se kterým pracovat. A já jsem byl tak zoufalý, že jsem v noci, protože jsem fakt dva dny skoro nespal, pořád jsem nad tím přemýšlel, jak to mám teda udělat a jak těm věcem dát řád, které mi víří v hlavě. Tak jsem šel na Amazon a našel jsem prostě e-knihu, kterou jsem si mohl hned stáhnout a hned ji přečíst, o tom, jak dělat obsahovou strategii. Našel jsem tady tuhle, která mimochodem je docela fajn. Já jsem ji přečet během asi 2 hodin v noci a mohl jsem vlastně s nějakým klidem usnout, protože jsem věděl, že to ráno dám, že jsem dostal přesně ten framework, který jsem potřeboval na to, abych ty věci uspořádal, abych jim dal nějakou linku. Já když jsem na to kývnul, že něco takového udělám, tak jsem samozřejmě věděl, že to možná asi nějak zvládnu, pravděpodobně, protože jsem ty nápady měl, ale nevěděl jsem jak ještě. A věděl jsem, že na to budu muset přijít cestou. A bylo to jakoby nějaké posunutí hranice, které mi umožnilo najít něco nového, naučit se to, osvojit si to a začít to zlepšovat. To znamená, mohl jsem udělat nějaký krůček dál. Třeba v praxi dneska, já to docela rád uplatňuji ve firmě, kdy chci, aby lidi dělali věci, které dřív nedělali, aby pracovali na úkolech, které je přesahují, aby byli v týmech, které dělají na složitých věcech, aby se vytahovali z toho svého zajetého schodu a aby museli udělat nějaký krok navíc. Tak, co je další zajímavá zkratka? Tak je nějaký kverulant. A může to být klient, může to být nějaký známý, někdo, kdo vám vytrvale do očí říká, že jste něco udělali blbě, hledá na tom chyby a poukazuje na ně. Vytrvale. Je strašně důležité jakoby si v hlavě trošku přenastavit to smýšlení. Samozřejmě někdy to hraničí s šikanou, ale přenastavit trošku to smýšlení, že vlastně vám opravdu ten člověk pomáhá ty věci zlepšovat, což mnohdy je. Já jsem tady vytáhl pár, jenom jako fakt pár mailů. A tohle je přesně ono, co jako vás může buď se můžete trošku jako sesypat, když dostanete zprávu zdar, četl jsi to. Jako víte, že se něco děje. Nebo ty vole, mě to málem sundalo se židle a tak. Ale tohle jsou přesně věci, které vám umožní udělat skokové zlepšení, které když dostanete, tak si řeknete, aha, tak dobrý, dělám asi systematicky buď něco špatně, nebo nějak můžu změnit nějaký proces, nebo prostě někde dělám něco jinak. A když to zase využijete v to, ne v tu obranu, ale v to pozitivní zlepšení, že tady tahle věc jde vzít a udělat z ní něco lepšího, udělat z toho vlastně šanci, jak
zlepšit vztah nebo jak zlepšit tu samotnou službu, tak je to vlastně hrozně fajn. A tak, no. No, výmínko křičící. Co je taky strašně zajímavé, tak narazil jsem na několik lidí, kteří nejsou copywritery, ale kdyby byli, tak by byli úplně geniální. Byli by skvělí. Jsou strašně chytří, dělají v nějakém jiném oboru. Může to být fakt kdokoliv. A tam opravdu se krásně projevuje ta nezasaženost oborem, nezasaženost nějakým myšlením, které už je nějak zaběhnuté. Tak tohle mi velmi pomohlo, tady k tomu nemám žádný vtipný obrázek, ale velmi mi pomohlo tady tomu naslouchat. Je někdy těžké to odlišit od nějaké nekvalifikované zpětné vazby vyloženě, kterou vám někdo řekne, ale hodně se to osvědčilo třeba, když se potkáváme s klienty a tam sedí někdo z marketingu nebo z vedení, protože ředitelé firem nebo majitelé bývají často úplně nejlepšími marketáky, protože museli prodávat tu svoji firmu hrozně dlouho, tak od nich najednou slyšíte prostě nápad nebo ideu, na kterou bych nepřišel, nebo bych na ní přicházel strašně těžce, nebo kdokoliv. A je to taky hrozně cenné sledovat a nechávat to k sobě pouštět vlastně a neříkat jako, že já jsem tady ten kreativec, jo, se mi do toho nepleťte, ale ty nápady můžou být fakt někdy skvělé. Tak, pak úplně geniální věc je nafackování trhem. To je naprosto spolehlivý. Jako buď sjedete někam dolů z těch schodů, anebo můžete zase udělat krok nahoru. Mám tady zase krásný příklad. Jo, tohle je moje odpověď na podělanou zakázku. Jo, ahoj, tak ještě e-mailem předně znovu říkám, že mi to mrzí. Nečekal jsem, že se s tím... Nesetkal jsem se s tím, jo, to jako probacha, jsem se s tím ještě nesetkal. Ale neznamená to, že se to nemohlo jednou stát. Je to ponaučení, blablabla, udělali jsme nějaké opatření. A teď, co se týče textu, stojím za tím. Jo, XY odvedl. Super práci. Prostě paráda. Jo, říkal jsem si, jo, něco se stalo. Mrzí mě to, jo, něco jsme pro to udělali. Ale myslel jsem si, že jsme udělali všechno dobře. No, ale pak se stalo to, že jsem viděl ten výstup, který dělal pak někdo jiný. A úplně mě to šokovalo, protože to bylo skvělé. To naše nebylo špatné samozřejmě, ale nebylo to skvělé. A pro mě to byla jako úplně nádherná lekce, zase jakoby vrátit se zpátky na ten schod a zase udělat něco líp. A přesně tady tyhle věci, jakoby neodejít s uraženým egem a s tím, že jakoby, jsme geniální, ale někdo tomu jako neporozuměl, tak je strašně důležité. A pak vlastně se podívat na to jakoby, třeba s nějakým odstupem a zjistit, že to tak být nemusí. Takže tady tyhle lekce jsou pro mě jako velmi schody zkracující. No a pak to, co je jakoby skvělá věc naprosto, tak je promyšlená zpětná vazba někoho, kdo rozumí tomu, co děláte a rozumí ideálně i tomu oboru, ve kterém to děláte. To znamená, pokud požádáte někoho, kdo píše danou věc jako vy, nebo píše v daném oboru a ten člověk vám dokáže dát zpětnou vazbu, tak je to něco, co vám dokáže vaše schopnosti nebo vaše fungování extrémně rychle vystřelit nahoru. Tohle je třeba úryvek z našeho revizního manuálu, který máme. Je poměrně už podrobný dneska. A je to něco, čím vlastně si u nás třeba projde každý, kdy každý dostane většinou docela za uši ze začátku a pak se postupně zlepšuje. A protože to je systematické a protože už víme, jak ty věci říkat a jakým stylem, na co upozorňovat, co třeba vyzdvihnout, tak to jde rychle a ty schody se zase zkracují. Tak. Burlaci na volze. Máte nějaké otázky teď? Rychle? K této části? Ne. Dobře, tak jdeme dál. Po cestě, po schodech se vyskytují pasti, které musí copywriter překonat. Nejenom, že stoupá po schodech nahoru, ale musí ještě projít první úrovní. To znamená oprostit se od hezkých slohů. Tohle je něco, co bohužel některým zůstane, že vylezou ze školy, protože škola tohle mocně podporuje, vylezou ze školy a tvoří dlouhé věci, dlouhé, strašně dlouhé odstavce a odstavce obsahu a u copywritingu je tohle prostě samozřejmě zásadní problém, protože se musíte dostat k tomu jádru a nesnažit se něco okecat. Takže pas hezkých slohů je dobré, když člověk úplně v sobě zaplaší, ideálně, když zapomene všechno, co se naučil o tvoření nějakých esejů, nějakých papírů do školy a tak dál. Zapomene to, zahodí a začne
znova. Druhá past je SEO a reklamština. Jako naštěstí už toho mocně ubývá, ale pořád je ještě spousta copywriterů, kteří se učili sami, anebo se učili nějakou deformací někde. Pořád existují ještě agentury, které dávají copywriterovi zadání. Dej tam tolik klíčových slov, takových klíčových slov, udělej text prostě s takovouhle hustotou nebo něco podobného. Fakt se s tím ještě setkávám. Zase, čím dřív se tohohle člověk zbaví, tím líp. Pak je taková ta reklamština, protože zase, když člověk pracuje třeba někde sám, na nějakém marketingovém oddělení, má psát, nad ním je jenom nějaký marketák, kdo třeba nepsal nebo nemá s tím zkušenost, nebo je tam třeba nějaký majitel, šéf nebo někdo podobný, tak začne říkat, no, ale řekni, že to máme prostě jedinečné a že to je akční sleva a že prostě tohle je super nabídka a tak dál. A ten člověk, který má třeba ještě hlavu otevřenou, tak to do sebe nasaje všechno jako houba a má pak toho tím prolezlé ty texty takovýma blbostma, klišé. Jo. Těžko se to pak přeučuje. Je to jako pas, do které se snadno vleze a když ji člověk dělá x let, vidíme to třeba u lidí, kteří dlouho psali, já nevím, třeba nabízeli svoje služby na webtrhu nebo na takovýchhle službách. Je to pak jako těžké to nějak jako zlepšit, jo? Protože člověk to má tak v ruce tady ty věci, že je to něco jako s čím se pak jako těžko něco dělá někdy. No, pak je další past, to je nápodoba. A teď, když člověk už si tím nějak projde, už ví, jako, že teda musí psát konkrétně, třeba jo, mít to pořádně podložené, nepoužívá nějakou reklamštinu, zkracuje to a tak dál. Tak pak často se stane to, že zajde na kurz, nebo přečte si pár článků, třeba od výborného Oty Bohuše, a najednou začne psát jako souvětí o třech větách a končí odstavec jedním slovem. Je to takové jako úderné, ale vlastně snaží se napodobovat něco, co udělal někdo jiný. Snaží se napodobovat nějaký styl, což může být hrozně dlouho fajn, protože zase osvojí si nějaký postup, naučí se něco dalšího, ale zase nesmí se u toho zůstat. Je to něco, co zase je potřeba překonat, začít dělat něco svého. Čtyřka je ego, což je potom zásadní past, protože když člověk překoná ty první tři, tak si už může myslet, že už je to fakt dobrý. A že teď už má ten svůj styl a že teď už jako opravdu ho nic nerozháže. A tahle úroveň má velké riziko v tom, že může přerůst v nějakou uzavřenost. Že vlastně člověk přestane trochu vnímat další vlivy, další možnosti, jak ty věci dělat. Jede si v tom svém bezpečném stylu, směru, který si nějak vybudoval, vytvořil, ale už ho dál nějak nerozvíjí. Zase se to musí jakoby podle mě systematicky nabourávat. No. A pak ta pátá úroveň, to může být negativní dopad toho všeho. Že vlastně člověk nějak si tím projde, naučí se, ale najednou je v tom vlastně sám, najednou zjistí, že to dělá pořád stejně, anebo že dělá pořád stejnou práci. Tak. Napadlo mě, když jsem si uvědomoval celý tady tenhle proces, nebo jsem si jim i sám procházel, tak jestli to vlastně jde nějak změnit, jestli si tím jde něco dělat. Jestli na to existuje vlastně nějaký způsob, jak to urychlit, nebo jestli nějaké vzdělávání má smysl. Strašně dlouho jsem si myslel, že nemá. Že jediné, co pomůže, tak je pořád psát. A pak jsem na to naštěstí názor změnil. A trošku to odráží i cestu, kterou jsme si prošli v agentuře, kdy ten začátek odrážel mé tehdejší myšlení. Že jsem si myslel, že prostě piš, makej pořád, budeme si to tady revidovat a to zlepšení přijde. Prostě se vypíšeš, budeme si to nějak hlídat. To znamená, bylo to takové živelné. Historická fotka číslo 1 z našeho prvního vánočního večírku. Ustilo to v mnoho nesmyslných hodin a nesmyslně strávených prací, protože se opakovaly chyby. Zní to jako úplná banalita, ale prostě tehdy jsme nic lepšího neměli. A ten živelný přístup, prostě píš, já ti to budu opravovat, budeme to postupně zlepšovat, tak vedl k tomu, že s každým dalším člověkem se ty chyby pořád opakovaly,
Znova jsme dělali stejné věci, stejné revize a hodně času přišlo vníveč proto, jenom proto, že to know-how nebylo uložené, že jsme to pořád jakoby vytvářeli znova. To znamená, po nějakém čase jsme zjistili, že tohle není prostě dobrý stav, potřebujeme to nějak rozšířit. Takže přišla další fáze, kdy jsme ty revize doplnili know-how poradami. To znamená nějakým systematickým nebo snahou o nějaké systematické vzdělávání. V praxi to znamenalo tak, že každý měl za úkol jednou za 14 dní, tuším to bylo, načíst nějaký zdroj, zajít na školení, přečíst knihu a říct o tom něco ostatní. A tohle se ukázalo taky jako slepá cesta, protože strašně moc kolísala kvalita, protože neexistovala žádná selekce zdrojů a trávili jsme hodiny tím, že jsme si říkali, jaká barva funguje na tlačítku a podobně. Takže další, řekněme, slepá ulička v téhle podobě. Pak později tomu výrazně pomohla preselekce těch zdrojů, kdy jsme jakoby si řekli, co má smysl, na co se dívat a na co ne. Tak tohle už bylo dobrý. A když se opravdu z těch 50 zdrojů, takových těch balastů, Quick Sprout a od HubSpotu milion stejných článků, jak psát titulek a tady toto, co všechno člověk nějak jako na začátku je z toho nadšený a vstřebává to, a pak zjistí, že je to vlastně pořád to stejné, že mu to nic nedává. Tak tady tohle všechno jsme smazali a začali jsme sledovat hodně zhuštěné zdroje. A pak to začalo mít nějaký smysl. Nicméně pořád to nebylo ono. Přidali jsme další instrument. Osobní rozvoj. To znamená ještě řešit individuálně s každým ten rozvoj. To znamená mít know-how porady, nějaké trošku třeba lepší, pořád dělat revize, pořád psát. A do toho zapojit nějaké zlepšování. Tak. Ten rozvoj, tady tohle je třeba konkrétně ukázka z toho nějakého starého prostě, jak jsme to měli. Tady konkrétně prostě někdo z našich kolegů si měl přečíst knihu o archetypech, udělat z toho něco, nějaký souhrn, říct ostatním, jaké to bylo. A pak, protože něco, co pomáhalo ještě jakoby nám ve firmě zrovna v ten měsíc, tak absolvovat i něco navíc pro blaho všech. Tohle bylo motivované penězi. A taky to nefungovalo, protože vlastně zjistili jsme po čase, že se to opakuje, že vlastně se každý měsíc horko těžko hledá nějaká knížka, kterou by si člověk přečetl. A že vlastně jsme po půl roce neviděli, že by to mělo nějaký praktický dopad na to, že se ten člověk někam posouvá, kromě toho, že si přečetl 3 knížky a byl na kurzu. Takže taky jsme zjistili, že tohle není cesta, že se to musí opravit. Takže vznikla další fáze. Vznikl org. A osobní rozvoj sice zůstal v nějaké trošku jiné podobě, teď není důležité, ale objevil se org. Org jsou osobní rozvojové kompetence, 50 skillů, které by měl copywriter ovládnout, aby se mohl systematicky zlepšovat. Skilly odráží to, že se ten člověk nesmí uzavřít v té svoji krabici a pořád jenom psát stejný typ výstupů, ale musí záměrně dělat jiné výstupy. Musí umět si získávat data, musí umět pracovat s cílovkou, s výzkumy, musí umět chápat tonalitu, musí chápat online marketing, musí umět pracovat s jazykem a mít spoustu dalších předpokladů. Tudíž jsme zavedli tady tenhle systém, který ověřoval jakoby dovednost konkrétní v daném měsíci. Ty dovednosti navíc mají nějaký počet opakování. A je to takový ďábelský jako moloch, který se zase snaží nějak systematicky zvyšovat kompetenci. To znamená záměrně člověka posouvat, aby dělal další věci. Tenhle systém jsme nakonec taky změnili. A vznikla Wikipedie, vznikl Org 2.0, což je org, který nevedu já, ale vede ho naše kolegyně Jana. A zjistili jsme, že tyhle věci výborně fungují u lidí, kteří buď začínají psát, anebo jsou v nějaké střední fázi, kdy ještě potřebují fakt to řemeslo dostat do krve, napsat x výstupů daného typu, landing page, e-maily, transakční e-maily a musí jim je revidovat někdo, kdo tohle umí, to znamená systematicky tohle rozvíjet, ale zjistili jsme, že to nefunguje u zkušených lidí, že ty to vlastně už neposouvá. Oni si udělají už tu věc, kterou umí takhle, napíšou to výborně, k tomu není co říct většinou, ale nikam je to neposouvá. Takže třeba se senior copywritery máme teď aktuálně Org 2.0, což je v podstatě nějaký diskuzní stůl, kde řešíme dohloubky nějaké téma, které ten daný člověk má v tom daném měsíci a ti ostatní senior
copywriteri se snaží mu říct, jak by tu věc řešili oni, jak by ji zlepšili. A je to mnohem víc individuální, diskuznější formát, jak toho člověka rozvíjet. Protože v určité fázi přestane stačit jakoby znalost toho řemesla, ale musíte začít jakoby budovat si ty nohy i v nějakých přesazích, v nějakých dalších oborech. Takže k tomuhle to třeba slouží. A ta Wikipedie, ta se ukázala jako docela zásadní věc. A je to nástroj, který nám umožňuje to know-how udržovat. A zajistí to, že ty postupy a ty věci, které na začátku jsem si myslel, že budeme muset pořád všechny učit od začátku od nuly, takže se vlastně dají uchovat a že se dají hlavně soustavně zlepšovat. Tudíž, že může vzniknout systém, který podporuje to, že člověk si osvojuje základy řemesla, to znamená, píše záměrně nějaké formáty každý měsíc a ty věci, které se z toho naučil, spolu s tím, co mu dal někdo další, co mu dal někdo nějakou zpětnou vazbu, tak může zapracovávat tady do tohohle systému a tím neustále zlepšovat ty své výstupy. Tak, co to znamená, tohle všechno? Já si dneska už myslím, že je možné v tom mít nějaký systém, který umožní člověku se zlepšovat, posouvat nějak systematicky. A ten by se dal zhrnout tady do těchto bodů. To první, co si myslím, tak je strašně důležitá selekce informací, které k sobě člověk pustí na začátku. Já jsem třeba fakt prošel tou fázi, kdy jsem hltal úplně všechno. Spousta z toho byl úplně promarněný čas. Daleko víc bych doporučil si to hlídat, to, co k sobě člověk pustí za článek, za knížku, na jaké školení půjde, aby tohle vlastně člověka zbytečně nezdržovalo nebo nezahltilo. Co je ale důležité, tak je přistoupit k tomu fakt velmi otevřeně a nesnažit se říct, že tohle není pro mě, nebo tohle neumím, nebo tohle umím už dávno, ale spíš to jenom nechat třeba nechat to působit a počkat si, co to přinese později. Co si myslím taky, tak taková ta klasická poučka, že mistrovství dosáhnete po 10 000 hodinách, že je mnohem lepší strávit menší čas s někým, kdo vás dokáže posunout, kdo vám dokáže pomoct, nebo kdo vám dokáže být oponentem nebo kverulantem, nebo kdo vám řekne, kdo vás nasměruje na nějaké zdroje, nebo dokáže vám ten čas jakoby zhustit. My jsme si to ověřili v tom, že dneska, když k nám nastoupí někdo, kdo je třeba na začátku a hodíme ho do toho procesu nějakého systematického vzdělání, tak se dokáže za půl roku dostat fakt třeba o 2 úrovně výš. A vím, jak dlouho to trvalo bez toho, že člověk musel fakt jako se učit metodou pokus omyl, psát jako nesmyslně dlouho některé věci. Takže to si myslím, že opravdu souvisí s tím prvním bodem. Hodně se zamýšlet nad tím, do čeho dávám čas, jestli fakt musím psát 50 PR článků, nebo se na to vykašlat a radši dělat i třeba zadarmo něco úplně jiného, nějaký jiný typ. Je to strašně důležité. Tohle, kdybych věděl na začátku, tak by mi to ušetřilo minimálně třeba 2000 hodin, bych tak mohl typovat. To znamená, cokoliv, co dělat, tak si hned říct, jaký je ten postup, co v tom je za pravidlo pro tohohle klienta, co už jsem psal, založit si nějakou vlastní wiki, mít nějaký Google dokument s postupy, které jsem kde použil, co jsem kde udělal, jak se to osvědčilo. I ve chvíli, kdy fakt se mi zdá, že něco takového ještě nemám, nebo neexistuje. Tohle je za mě taky strašně důležitá věc. No a pak to, co si myslím zásadní, a to, co je fakt strašně důležité, tak je najít si lidi, kteří mě můžou dát zpětnou vazbu. A relevantní, ideálně copywritery, další copywritery, kteří jsou o trošku třeba lepší, nebo nějak mě dokážou pomoct s tím, co dělám. Zjistili jsme, že to docela chybí, že tohle je něco, co může tu úroveň fakt rychle zvýšit. Tak, tím jsme na konci. Nahrává mi to ještě na jeden bonus, který bych vám chtěl dát. To je, že my chystáme přímo rozvojový kurz pro copywritery, abychom umožnili tuhle zpětnou vazbu lidem dávat nějak systematicky. To znamená, po nějakém úvodním workshopu, když si řekneme co a jak, tak bude následovat asi pravděpodobně nějaká korespondenční část s rozvojem, která bude zakončena zase nějakým společným setkáním. A má to zase zkusit zhustit nebo nahradit tady tenhle čas strávený metodou pokus omyl a podobně. Tak, to
to je všecko. Tu prezentaci někde budete mít na webu a čemu máme, myslím, docela čas. Tak klidně se zeptejte ještě, co by vás zajímalo a děkuju za účast. Byl jsem zde rád. Děkuju. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.